životě jsem o něm neslyšel. O kom? O chlapovi s kytarou. Ten chlap je legenda. Chci, abyste někoho zabili. Takže El Mariachi je návnada. Ty jsi tohle vážně nečekal, vy? Každý z nich má svůj důvod prolít krev toho druhého. Jste boží, synové Mexiku. Tenkrát v Mexiku. V pátek večer na Nova Cinema.